المكرم. اتحرك قدامي، اتحرك يا سافل، امشي قدامي. Pane mam suam, perducant ad te domine. In sempiterna justitia tua. يلا فز انت وهو. كله برا. برا. فزوا. فزوا قوموا برا. برا. قوم برا، فزوا هيا هيا هيا. Tady máte ty vaše Mongoly. Drží je v klecích jako zvěř. Zabijí i nás. Povraždí nás všechny jako zvěř. Tak, pane Polo, to jsou ti slavní, neporazitelní Mongolové? Obelhal jste nejen nás, ale i svatého otce. Buď ticha. Budou-li se ptát, jsme všichni italští obchodníci. Všichni na kolena. K zemi. Hned. Poslechněte ho. K zemi. Prosím vás, trochu vody, napít vodu. Hmm.
Děkuju. Děkuju, pane. Vy jste Matteo a Niccolò Polové z Benátek? Jsme obchodníci, pane. Já jsem Niccolò Polo, to je můj syn Marco a bratr Matteo. Cestujeme se svým služebnictvem a s několika přáteli. Já jsem Alí ibn Jusuf, sultán Bajbars, mi svěřil velení nad touto oblastí. Promiňte, pane, ale jsme překvapeni, že s námi mluvíte naším jazykem. Ano, umím ho. Je to můj mateřský jazyk, pane Polo. Do 10 let jsem se jmenoval Lorenzo Rizzo. Narodil jsem se v Dubrovníku. Dalmáci? Pocházíme od stejného moře. Lovil jsem ryby. Po ránu nás přepadli musulmanští piráti. Zranili mě a byl bych se utopil, kdyby mě nedržel nad vodou jeden můj přítel. Dali nám okovy a odvezli nás do Tripolisu, kde nás prodali do otroctví. Takže vy jste křesťan, pane? Ne. Muslim. Proto jste se s námi nenapil? Ano. Nemohl jsem se s vámi napít, protože je právě měsíc Ramadán. Měsíc, kdy my muslimové slavíme zjevení naší svaté knihy. Korán. Od východu do západu slunce se naše ústa nesmí dotknout jídla ani vody. Ale jak můžete vy, tak vznešený muž, dopustit hrůzy, které jsme před chvílí viděli? Člověk je přece povinen svého bližního chránit. A vy, muslimové, život ve jménu Mohameda člověku berete. Podívej! Ty malé děti a jejich ubohé matky mají oči vyplakané samým žalem. Kolik těch nešťastných a zbídačených lidí povraždili křižáci ve jménu Krista, aby dobili Jeruzalém, který je posvátným městem všech! Nejen vás, křesťanů. To je posvátný olej z lampy nad Božím hrobem. A vy ho vezete Kublajovi, velkému chánovi Mongolu. Jak stojí v dopise s pečetí papeže. Ten olej dokazuje vaši pověrčivost. V našich mešitách nenajdete jedinou modlu. Za to vy. Plníte své kostely přemírou obrazů Boha a soch svatých, které zaslepeně uctíváte. Tak jako považujete tenhle olej za svatý a jako jste Boha bytost nejvyšší rozdělili do 3 osob. Není Boha kromě Aláha a Mohamed je jeho prorok. To si pamatuji. Je to jejich vyznání víry. Vy jste kněží. A vy? Služebníci Mongola Kublaje. Podle našeho zákona a zákonu války budete popraveni. Ve jménu našeho Boha. Ve jménu našeho společného pravce Abraháma. Třeba, že jsme se od sebe tak vzdálili, vás prosím o slitování a milost. Ne pro nás, pane. Bratr Guglielmo a já rádi přijmeme úděl mučedníků, ale tito nevinní kupci nenesou žádnou vinu na tomto sporu. Poděkujte prorokovi.
muž, který mi zachránil život, byl z Benátek. A já mu teď chci skrze vás splatit svůj dluh. Přísahal jsem, že za záchranu svého života zachráním životy jiných. Dal jsem rozkaz, abyste dostali zpět své koně a všechny svoje věci. Jste volní, můžete se vrátit do Palestiny. Vřele vám děkujeme, vzácný pane. Ale nesmíme urážet vaši štědrost neupřímností. Taky musíme splnit přísahu. Vrátit se k chánovi. Vydáte-li se teď na cestu pouští, čeká vás jen smrt a zoufalství. K chánovu dvoru nikdy nedojdete. Já jim to stále říkal, ale nechtěli poslechnout. Tak nemluv, bratře, vzpomeň si na náš slib. Vrátit se je stejně nebezpečné, jako pokračovat. Dávejte pozor. Dnešního rána jsme vyměnili za několik našich bojovníků skupinu zajatých křižáků. Když pojedete zpět západním směrem, můžete je dohonit a cestovat pod jejich ochranou. Jsme vám velmi vděční, pane. Ale jak už jsem řekl, není to možné. Znáte obsah dopisu. Tedy víte, že jsme dali své slovo. A já jsem zase dal slovo, že vás propustím, ale nezneužívejte příliš mé trpělivosti. Vraťte se tedy do Akry, ke svému papeži. A řekněte mu, že spojenectví s Mongolem Kublajem je holé šílenství a že jste viděli Kublajovo vojsko pokořené a poražené. Řekněte mu, že má-li v úmyslu dosáhnout někdy ideálu věčného míru mezi národy, musí připustit, aby nás všechny náš vznešený praotec sjednotil. Křesťany, Židy, Mohamedány. Jděte si pro své věci. Chtěl bych vás o něco požádat. Naše životy jste ušetřil, ale zemřel mi cestou přítel. Viděl jsem tě pro něho plakat. Byl mi téměř bratrem. Dovolte mi ho pohřbít a na hrob mu dát symbol naší víry. Tady to máte. Našel jsi to? Ano, našel. Výborně. Náš pán na nebesích nás ochránil. On nás také doprovodí až do Akry. Vy jste nám lhal, Nicolo Polo. Teď už víme, jaká je pravda. Viděli jsme to na vlastní oči. Mongolové jsou poraženi. Tak to je velký omyl. Nenechte se oklamat. Taková prohraná bitva je pouhým škrábnutím na těle mocné mongolské říše. Pro velikého chána neznamená Jusufovo vojsko nic víc, než těhle pár zrnek písku v poušti. Jen aby ses nemýlil ty. Copak si neslyšel, co nám říkal Jusuf? K chánovi se nikdy nedostaneme. Přísahli jsme papeži, že splníme své poslání. Chcete snad přísahu zrušit? Nemluv tady o poslání, mladíčku. Dobře do vás vidím. Vás žene kupředu jenom vaše kupecká nenasytnost. Vrátíme se s Nikolou do Akry, k papeži. Jste zrádci.
My nejsme žádní zrádci. Ani zbabělci. Vydrželi jsme spoustu zkoušek beze strachu. Naše víra nám přikazuje chránit životy. Naše i vaše. A nesmíme je dávat v šanc, aniž by to bylo nezbytně nutné. Ale to neznamená, že jsme zbabělci. Proč se s námi nechcete vrátit do Akry? Pokusíme se dostihnout křižáky, musíme se vrátit, abychom upozornili papeže, že mír je možný. Ne ovšem s poraženými Mongoly, ale s následovníky Mohameda. Uvažujte o tom, pane. Co jste řekl, Jakopo? Nezdá se mi to tak hloupé, pane. Jestli cesta na východ není volná, proč bychom se nevrátili do Akry a nepočkali tam, až bude všechno v pořádku a cesta průjezdná? Nevíš, o čem mluvíš. Já? Já ne. To oni. Jsou to chytří lidé. Studovali přece. Pane Polo, jsou to kněží. Teopaldo byl obyčejný křižák a teď je z něho papež. Kde je psáno, že se nikdy nepotkáme s jedním z nich a on nebude mít na sobě purpurový hábit kardinála. Nemluv tak hloupě, Tvjosle. My jdeme dál a vy půjdete s námi. I kdybych vás měl svázat do kozelce a vést na koních dál jako pytle. Marko, ty budeš držet hlídku až do rána. Byl bych rád, kdybyste během noci dostali zase rozum. A taky odvahu, protože ani já nechci, abyste umřeli zbytečně. Zdá se, že usínáš, Marko. Já tě vystřídám, klidně spí. Přemýšlel jsem o tom odpadlíku Jusufovi. Je to zvláštní člověk. Prožil dva životy úplně odlišné. A teď je z něho nová bytost. Možná proto, že pohlédl smrti do tváře. Tenkrát, když se málem utopil. Ale proč trpí tolik ukrutností ve svém táboře? Co pak tam není pánem on? Válka je strašlivá věc. Stojí moře slz a krve. Je zhoubná a nemilosrdná. Ano, nezná slitování. Ale Ibn Jusuf ho zná. Radši spí. Dobrou noc. Pane Polo! Ti kněži utekli, jsou pryč! Zmizeli. Pane Polo, jsou oba pryč! Cože? Utekli, jsou pryč, pane. Odpust mi to, Marko. Byl jsem strašně unavený. Marko, nesplnil jsi můj příkaz. Nezachoval ses jako chlap. Měl jsi se sebrat a zmizet taky. To je moje vina. Tím jsem vinen já, pane. Aspoň jsme se jich zbavili. Ti se v životě do Akry nevrátí, někdo je cestou podřízne. Tak kde papežův dopis a posvátný olej? Všechno je tady.
Dopis i olej nic nevzal. Neměl jsem se na tebe spolehat. Neměl jsem tě vůbec brát sebou. Měl jsem pravdu. Já tě vůbec neznám. Ale nikdy by mě nenapadlo, že jsi takový neřád. Pane! To je hrůza. Hoří celá vesnice. Dalit nemůžeme. Vraťme se zpátky. Dál to nejde. Ano, Nikolo. Ibn Jusuf měl možná pravdu. Bezpečná cesta vede jen do Akry. Ne. Podrž to. Tak. Máme jedinou možnost pokračovat na jih směrem k Perzii. A odtud se vydat do Hormuzu. Do Hormuzu? Ano, sem k zálivu. A pak dál po moři? Ano, jiná cesta není. Z Hormuzu můžeme plout do Indie a do Číny. Asi máš pravdu. Příšerný nápad. Podívejte, tamhle ty studně. Slyšel jsem o nich od jednoho kupce z Cařihradu. Hoří v nich stále oheň. To není možné. Voda přece nehoří. Někdy zřejmě ano. Tamhle to vidíš. Ale proč hoří? Na světě je spousta věcí, které neumíme vysvětlit. A na spoustu otázek neznáme odpověď. Musí to mít příčinu. Tiše. To jsou čerti, vylezli z toho ohně. Neboj se, jsou to lidi jako my. No, doufejme. Podrž ho. Přátelé! Slyšíte mě? My jsme vaši přátelé. My jsme vaši přátelé. Potřebujeme s váma mluvit. Nebojte se nás, prosím. My jsme kupci a cestujeme do Hormuzu. Chceme od vás koupit jídlo a vodu. Jsme hrozně unaveni. Dáme vám za jídlo peníze. Tady je máte, prosím, vemte si. Pojďte, pojďte! Nic zvláštního. Obyčejné kamínky. Kde pak si je našel? Tam na kopec. V země. Ukaž mi to. Nevím, jak to chceš prodat, je to samý kas. Co za to chceš? Chci výměna. Chci látka a nože. Od vás. Látky, nože máme, ale za tohle nedám. Ty kameny nejsou nic zvláštního. Máš jich víc? Ne, moc těžké najít hodně. Kupec v Tabrízu říká, že ty kameny moc a moc drahé. Z Tabrízu? Tam se prodávají perly, obchodník s perlami o těchhle kamenek nic neví. My známe největší kupce na světě, to mi věř, ale žádný by nekoupil kameny, jako jsou ty tvoje. No, tak možná by se dali použít ke zdobení opasků nebo sklenic. No, udělám s tebou obchod. Podívej, dám ti 3 nože a koženou brašnu za všechny kameny. Dnes je tvůj šťastný den, příteli. Bratr má chuť rozdávat. Po jídle dostal dobrou náladu. Ne. 4 nože a brašna. 4. Ne, řekl jsem 3, jsou z ryzího stříbra, krásná práce. Pro lidi si je.
Marko, pojď spát, zítra musíme časně vyrazit. Je divný zápach. Ano. Jakoby v útrobách země něco zahnívalo. Ale svítí to. A řeje. Ustupte stranou. Marko. No. Pojďte dál, panstvo, mám pro vás jídlo i pití, i bezpečné lůžko pro všechny. Vítám vás ve jménu Aláhově, vás vítám. Buďte vítáni, pánové. Buďte vítáni v mém domě. Poslyšte, co pak se to tady u vás děje? Zoro! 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 Zoro, kde pak vězíš? Pojď sem, máme hosty. Pánové, jsou jistě zdraví, že ano? To se pozná na první pohled. Víte, záleží mi na zdraví každého hosta, kterého uvítám pod svou střechou. Zoro, Zoro, pojď sem, odnes pánům zavazadla. Přišlo na nás neštěstí. Arabské lodi jsou plné velkých krys, protože námořníci nechávají hnít v podpalubí náklad. Je to všechno jejich vina, to oni zatáhli do města nákazu, ale nebojte se. Vyskytuje se jenom v jedné nebo ve dvou čtvrtích. A viděli vzácní pánové tam venku hořící hranice? Kde se objeví nákaza? Tam se ohněm čistí vzduch a stráže tam zatarasí přístup. A ta nákaza je Černý mor? No, to ještě není jisté. Vypadá to, že to je jen bolení břicha se zvracením. Ale o to se nestarejte, jak vidíte, tady to není. Myslím, ten prokletý mor. Aláh nás ochraňuj.
Já do svého domu nepustím nikoho, kdo není naprosto zdravý. Mám teď pod svou střechou jenom dva hosty, neračte se obávat. Jeden odešel do města a druhý leží v pokoji, protože přebral datlového vína. Ale nepijte žádnou vodu, tedy nakaženou vodu. Já mám naštěstí dobrou studnu, jednu z mála, kterým se nákaza vyhnula. Mám v ní vodu naprosto čistou, jako by právě vytryskla z horského pramene. Berte si ji, kolik chcete, pánové. A teď pojďte, ukážu vám vaše pokoje. Doufám, že brzo najdeme loď, která by nás vzala do Indie. Tak to si pospěšte. Skoro všechny lodě už odpluly a ty, které ještě zůstaly, jsou plné krys. Ukážu vám cestu. Odtud vedou všechny ulice do přístavu. Jděte tou první vlevo, na konci zabočte doprava a potom doleva. Jakopo, ty zůstan tady. Ano, pane. Agostino, ty se postaráš o koně. Tudy. Prosím. Jsi jeho dcera? Nebo žena? On mě zaměstnává. Já jsem Dana. Ale ne za něho. Můj muž odešel s jinou ženou. Opustil i další manželky. Už je to dávno. Starám se o sebe sama. Chápu tě. Vím, co to je dlouho na někoho čekat. Tak tvůj muž měl ještě další manželky? Víš, Korán, naše posvátná kniha nás učí, že povinností ženy je milovat muže. Ale muž má povoleno mít více manželek. Tady nemůžeme mluvit, kde se můj pán. Marko, pojď se mnou. Nezapomeňte, první doleva, potom vpravo a znovu doleva. A buďte opatrní, jenom se nikde nepřibližujte k domům. Nákaza může být všude. Spalují zbývající lodi. Ostinský měl pravdu. Na lodích je zřejmě mor. Teď je to jasné. Po moři se do Číny nedostaneme. Hej, pojďte sem. Pojďte mi pomoct. Rychle, rychle. Podívejte se tady. Tady, tady. Co je to za muže? Jeden kupec. Měl pokoj nahoře. Slyšel jsem křik, spadl se schodů, chtěl jsem mu pomoct, ale neodvážil jsem se ho dotknout. Kde je Agostino? Nevrátil se. Vodu. Prosím vás. Vodu. Počkej, tak to ne. Vodu. Prosím vás. Vodu. Pryč, rychle, pryč, rychle odsud, pryč. No. Pusťte nás ven, my jsme zdraví. Pusťte nás ven. Slyšíte, otevřete. Otevřete. Pusťte nás ven.
marná sláva! Jsme zaživa pohřbeni! Sýprem tu jako krysy! Jsme pošti! Je to nějaký jiný východ? Ne. Musíme tu zůstat a čekat na smrt. Ale ještě žijeme, Zoro. Takhle nesmíš mluvit. Město je už mrtvé, nebo umírá. Nesmíme se přece vzdát. Přece tady nepomřeme. Modlila jsem se, aby voda spláchla všechno to svinstvo a nákazu. Aby to všechno schořelo. Agostino! Agostino! Seberte si zavazadla, rychle! Rychle, pojďte! Rychle! Tu máš. Vem si to! Zora nás povede. Pojď, Agostino! Rychle, rychle! Pořád rovně dojdete k oáze, kde odpočívají karavany. Ale my potřebujeme koně. Ty si koupíte v oáze, ale nechoďte přes planinu sami. Proč ne? Kvůli Karaonasu. A kdo to je? To jsou pouštní lupiči. Čekají, až padne mlha a pak vyrazí ze svých brlohů. Těm byste neunikli. Raději pouštní lupiči než mor. Zoro, pojď s námi. Mám tady děti a nemůžu je opustit. Jsou malé. Možná,
že mě před jistou smrtí zachrání jenom to, že jsou na světě. Oni mě potřebují a já je nemůžu opustit. Musím tady zůstat a postarat se o ně. Aláh vás opatruj. Děkujem. Co je ti? Uvnitř mě to spaluje. Všechno mě bolí. Otče, zastavme se na chvíli. Ne, Marko, musíme jít dál. Musíme se dostat do bezpečí ještě před západem slunce. Tamhle je karavana. Připojme se k ní. Ehrešun, hamle konit! Hamle konit! Amaro bekoše! Pouštní lupiči! Vraťme se pryč odsud! Drž se, Agostino! Agostino, pojeď! Za námi, Agostino! Vydrž, Agostino! Otevřete bránu! Otevřete! Jsme přátelé! Dej pozor, Nikolo. Otevřete bránu. My nejsme nepřátelé. Jsme poslové velikého chána Kublaje. Otevřete bránu. Salam alejkum. Alejkum salam. Říkáte, že přicházíte od chána Kublaje. Poslové velikého chána jsou u nás vždycky vítáni. Nedotýkejte se ho, matky! Přikryv tu! Ven! Okamžitě ven!
Amen! Proč ho pomazala? To má být kouzlo. Žádala dobré duchy, aby nám pomohli. Už nemůžeš, Marko. Odpočiň si. Nikolo! Proč jste se zastavili? Aby si, Marko, odpočinul. Dobře, ale raději tam, víš. Všechno vyschlé. Ale brzo bychom měli narazit na studnu. Konečně. Nebudete tomu věřit. Ale vypráví se, že právě v těchto místech byl Ráj. Byla tady nádherná zahrada s květoucími loukami a stromy plné sladkých plodů. A voda, spousta vody. A uprostřed toho všeho stál zámek starce z hor. A kdo to byl? Ten stařec. Aladín, pán asasínů. Asasínů? Asasín znamená otrok hašiše. Stařec si pojišťoval poslušnost malých bojovníků tím, že je přijal do svého ráje. Ujali se jich tam překrásné urysky. Překrásné jako v ráji prorokově. Bojovníci dostávali od starce hašiš, a ten je omámil a vzrušoval. Za krátký čas se z nich stávali otroci, drogy a té rajské zahrady rozkoší. Ale platili za to vysokou cenu. Stařec je často posílal na jiná území vraždit ty, kdo se odmítali podrobit jeho vládě. Mladíci ho slepě poslouchali.
Toužili se vrátit do toho božského ráje v horách, do náručí Hurisek a opojení Hašiše. Dali si jméno asasíni, báli se jich od Káhiry až po Chorezm. Vládu starce z hor zlomil teprve bratr velikého Kubleje. A z ráje tu zbyla jen hromada ohořelého kamení. Tak jsme si odpočali, musíme vyrazit. Tak. Nikolo! Má vysokou horečku. Jakopo, podej vodu. Vodu? Ano, vodu. Je prázdný. Prázdný. Jak to prázdný? Ty jsi tu vodu vypil? Ne, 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 pane, já to neudělal. V měchu je díra. Voda vytekla ven. No vážně, já ji nevypil. To se pozná. Jsi odporné zvíře. Ne, ne, pane, pane, prosím vás, já to ten neudělal. Ten mě si prořízl ty. Ne, ne, já ne, prořízl si ho nožem. Já ne, já to nebyl, ty, pane, já mrcho, to hnusá. Drvák, jupe, porodíku, prořízl si ho. Opři se, zkusíme to. Mateo, jsem hrozně slabý. Mrzí mě to. Zdržuju vás. Tak jsem starý. Brzy dorazíme k uschlému stromu. Bude tam spousta vody. Tam se napiješ. Všichni se napijem. Otec měl pravdu. Neměl jsem s vámi jít. Jsem vám na obtíž. Tiše, teď nemluv, vyčerpáváš se. Teď se jen modleme, aby ta studna nebyla vyschlá. Mám o něj strach, Nikolo. Musí tam být voda. Bude tam studna po okraj plná vody. Jestli to není mor, uzdraví se. Ne, to není mor, nemůže to být. Marko je jenom hrozně vyčerpaný. Kéž bys měl pravdu. To je ten strom. Už jsme tady. Došli jsme. Voda, Marko. Voda! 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 Marko! Thank you.
Ne, není to jasné. Řekl jste, že Marco Polo se svým otcem a strýcem byli v rozlehlé rovinaté poušti. A uprostřed ní byl? Jak to Marco Polo nazývá? Uschlý strom. Mm-hmm. Znal ho i Alexandr Veliký. A teď mi pověste o tom Badachšánu. Badachšán, tento pozemský ráj. Podívejte. Oni byli tady, pod uschlým stromem. Když putujete odsud asi 10 dnů pochodu, dorazíte tady k těm horám. Marco mi řekl, že měl velkou radost ze zblížení s otcem. Že mu pak dny ubíhaly rychleji a všechno překonával úplně snadno. Sledovali potom tok řeky Oxu v severní části Afghánistánu. Až dorazili na náhorní rovinu, která se nazývá Badachšán. Marco se tam cítil jako v ráji. Dával otci za pravdu. Vzduch byl tam nahoře tak čistý, že oheň vydával málo tepla. Plameny nebyly rudé, ale bledě modré, tak jako vzduch kolem. Trvalo hodiny, než se voda začala... Prosím vás, pane Rustichello, počkejte. Jeden strážný mě prosil, abych ho zavolal, protože by si rád všechny tyhle příběhy poslechl. Slíbil, že nám přinese víno, čerstvý chleba a snad i ryby. Tyhle příběhy nejsou pro cizí uši. Žádného strážného sem nevolej. Tak prosím, pokračujte. Jak dlouho ti Benátčané zůstali v Badachšánu? Tak dlouho, až se Markovi vrátili síly. Jeho otec se tam naučil pár slov mongolsky, tibetsky a čínsky. Jenom tolik, že uměl říct: dobrý den, mám hlad. Dal bych si sklenku vína. To by se měl člověk naučit ve všech jazycích, co jich na světě je. Je to užitečné. A tady jsou. Tak pojďte. Pojďte dál. Tak jak pokračuje výroba pohádek? Už jsme se dostali do ráje. Oheň tam hoří modrým plamenem. Právě tam žili Adam a Eva. To jsem nenapsal, Giovanni. Ale říkal jste, že Markovi to místo připomínalo ráj, ne? Já se zblázním. Nemůžete ho dát do jiné cely? Počkejte. Tyhle věci nechte tady. Děkujeme. Ale... Děkuju. Badachšán. Thank you.
Musíme ten most přejít. Pojď za mnou, Marko, slyšíš? Jakopo, vítězství za Markem. A nepouštějte se lan. Přidejte ruce, jděte klidně. Nedívejte se dolů. Jakopo, pojď. Jakopo, pokračuj. Nezastavuj se. Pohni s ní, Marko. Neboj se. Dívej se na mě. Dej mi ruku. Dej mi ruku. A pevně se mě drž. Pojďte. Neboj se. No. Nezastavujte se. Nesmí se zastavit, pořád dotáhni. Pojď. Pojď. Jestli pak víš, Marko, že tímhle průsmykem prošel i Alexandr Veliký, když vedl své vojsko právě přes tyhle hory. Ano, vím to, měl báječného koně. Jmenoval se Bukefal. Prý jsou tu všichni koně, jeho potomci. No, doufejme. Za tyhle jsem zaplatil celé jmění a už jsou vyčerpaní. Jelej, Jakopo, jdi s sebou. नहीं जाएंगे नहीं इससे आगे नहीं जाएंगे नहीं।
Průvodci říkají, že musíme koně nechat tady. Prý už dál nedojdou. To je hrozná drzost. Dali si za ně královsky zaplatit. Říkají, že oni taky dál už nepůjdou. Slíbili přece, že nás doprovodí až na Kupeckou stezku. Stezka prý začíná tady. Dál už nejdou. No, tak jim dej něco navíc. Ne, Nikolo. Je to zbytečné. Ti už dál nepůjdou. Bojí se zlých horských duchů. Přemlouvat je nemá cenu. Ty pověrčiví blázni.